Štafetový závod určený pro studenty středních škol, to je juniorský maraton, který odstartoval napříč Českou republikou a i letos zavítá do Prahy. V rámci 23. ročníku juniorského maratonu bude probíhat semifinálové kolo pro Prahu a Středočeský kraj v pondělí 15. dubna. Bude to největší závod v rámci této série 13 závodů, které se konají po celé České republice. A Praha přivítá kolem 1000 běžců. Pozýváme tímto způsobem každou střední školu, která se může zúčastnit. Registrace v tomto projektu je zcela zdarma a navíc každý učitel i student obdrží od nás originální tričko společně s pitným režimem. Můžete si přijít užít doprovodný program, těšíme se na vás. A kromě studentů se mohou těšit také jejich učitelé. I na ty totiž organizátoři v rámci letošního juniorského maratonu mysleli. My rádi podporujeme vůbec ten zdravotní styl a je skvělý, když právě učitelé jdou také příkladem. Takže mají možnost sestavit vlastní štafetu a zúčastnit se také toho závodu společně se studenty a právě podpořit je na trase i vůbec okolo toho. Trasa juniorského maratonu v Praze povede parkem Stromovka. Ze semifinálových kol následně postoupí ty nejlepší týmy do finále, které se bude konat v rámci prestižního mezinárodního Volkswagen maratonu v Praze.